Santos. Čau lidi, tady Derek Santos. A jsme akorát na zjistě. A tento stylovou šiltovku, jak to jí neprodáváme, ale nevím. Nevím, že budeme prodávat čepiče, ale jako nevím. A Harry Styles se jak jmenuju. Napište to do komentáře. A já vám ukážu. Jsme z listí. Ale tady je to už zjistě. Tady. Tady byl právě šťastný Pavel. Tady Pavel Kočí. Tady Pavel Kočí! Pavle! Čau lidi. Tady Pavel Kočí, toho znáte asi. A jdeme třeba něco udělat. Už si třeba schlouzu, to je dobrý nápad. Dávajte lajky a odběry. O 106. Tak. A to si došládu jednou rukou. Si máš. Jsou tady? Tam je v čemu stojí. Dobrý, nic se nestalo, dobrý. Nechopu těch papeček, že ne? Ne. Tak jsou tady lidi. Musíš ho nechat, když leze, tak ho musíš nechat. Já tady jsem s globačkou. Jejda. A pak máme jak se tam. A pak máme točící. Teď! A teď jdu asi točit. Není zácné, Já natočení jdu. Ne, já nechci! Hej, já tě roztočím. Ne, ne, já se bojím! Máme! Ne! Ne! Máme! Ne! Umím! Jupi! Dávajte odběry a lajky! Jo! Já jsem byla hlava. Fuj. Tyvo! Musím jít za Pavlem. Já tam budu dřív! Já tam mám rychlejší. Já taky. A teď dolů. První. No a, ale tak. Víš Co? Ne. Víš co? Chyci mě. To. A musíš to mě dotknout? Co? Ty káčeš. Ahoj! Jo. Jdeme cvičit, pojďme. Máme takovou posilku. Tady. Jdeme cvičit. Já to klidně zvládnu jednou rukou.
Podívejte se na Pavla. Tak, co se ozvali. Není parkour. Já ti ukážu teď parkour. Tak zdar!